most of the time when these people be talking, I don't even hear them. Čau lidi, dneska tu máme nové videjko a je to fackovací challenge. Před chvilkou jsme natáčeli Chubby Bunny challenge. Jde o to, že si prostě pokaždé na začátku si prostě dáváme třeba takový malinký a potom třeba dejme tomu za 3 minuty už budeme dávat jako větší. A ten, kdo to zdá, tak dostane pak trest. Jo, ale trest potom musíme vymyslet. Takže my budeme mezi tím vymýšlet, a i ty Johnny. Jo. Takže já začínám. Už to bolí, začíná to bolet. Počkej, asi jsem tam brýle. Jo. Dobrý. Tak to máš vůli. Pojď na druhou. Ne, je to blbě takhle. Ne, musíme fakt ta challenge, aby jsme prostě na jednom. Hej! Já se bojím. Jsi chlap? Ale ty mě dávají hrozně velký, já protože... Tak mi taky dávej velký. Ty máš velký jako kráva. Dělej. Je to bolí. Mám to úplně červený. A co já? U tebe to nejde pořád, ty máš furt červený tvář, ale jo, máš. No dobrý, prostě. Holčičko. Hej, vole. Já se bojím už. Hej, kámo, já jsem taky tak bojím. Teďka šetřím. Protože já jsem tě šetřil celou dobu. Hej, ale nemůžeš líbat. Jej, vole. Ty vole, tak ty dáváš hrozný rany. No a co taky máš dávat? Já! No? Hej, vole. Ty a ty dáváš rany jako kráva. Ty vole. Tak ty se bude takhle, on se natočil, ale spolu to takhle ti dávat. No tak dělej. No tak dělej. Ty vole. Já bych, když jsi takhle napřádne, že dáš jenom jako kráva. Já to zdávám, že je hrozný. Že nedává hrozný rany. To máš taky já. Tak ten trest teda vymyslel jsi? Pro nás, takže vymýšlíš ty trest. Dá se to stopnout? Jak jsi říkal? Jo. Takže teďka to stopneme a do té doby vymyslíme ten trest a uvidíme se za chvilku. Takže zatím čau. Spadla. Takže čau lidi, teďka je ta fackovací, teďka je ten trest. Takže teďka je tu ten trest a Johnny vymyslel, že budu takhle prostě... Jak debil, dívejte, takhle třeba, musíš ukázat, takhle bude po chodníku a prostě bude... A ty dělá nějaký hovadiny. A prostě takový hovadiny, jo, bude aspoň sranda
A prostě ty auta prostě si budou říkat, jako co je to za debila. A ještě k tomu, že to natáčíme a díváme se teďka do té kamery, tak se na nás dívají, co jako tady děláme. Jo, jako prostě my jsme už zkušení Jo. youtubeři, Už se nám blíží 20 odběratelů. takže uděláme nějaký speciál. Speciál. Ale jako, abyste se to nesmáli, ale speciál. Takže, Johnny, tady ti předávám kamerku GoPro. Hero. Teďka jde auto. Pojď se ještě projít. Pojď se ještě projít tam. Ne, Jo, zpátky. pojď, no tak jo. Musíš pořádně. To je paní Maria. I nejdeme ještě na hřišťátko. Pojď ještě dělat něco na hřišťátko. Takže jdeme. Takže Teďka ukončíme videjko a jdeme na hřišťátko. a jdeme na hřišťátko. Taky tam možná něco natočíme, jo? Takže lidičky, Pokud se vám líbilo, určitě. takže lidičky se můžete těšit, protože taky tam budeme dělat nějaký hovadiny. Doufáme, hřišťátku, že možná ok? to natočíme. Zatím, takže čus. Čus, zatím, jo? Tak nám tam dejte určitě like, pozitivní komentář a za chvíli se uvidíme. Dobrou noc. Čus.